Dobrý den, jmenuji se Daniel Honis a tímto videem bych vás chtěl seznámit s mými výsledky semestrální práce z předmětu BMGA. Jako téma jsem si vybral bezejmenný robotický vysavač, na který jsem si dal trochu svůj spin. První část semestrální práce byl bimapový obrázek. Tuto celou část jsem zpracoval v Adobe Photoshop. Zde jsou vidět zdroje pro první obrázek. Pro tento obrázek jsem se rozhodl, že zkusím zatím mnou neprovádané techniky green screenu. Tento obrázek jsem vzal více z futuristického hlediska a projel jsem ho jako plagát pro film. Celý název semestrální práce, iRoomba, je inspirovaný filmem iRobot. Zde je vidět druhý bitmapový obrázek společně se zdroji. Na něm můžete vidět průběh development 4x4 módu. Jak je asi poznat, tak výsledky nebyly úplně uspokojivé. Druhou část semestrální práce bylo vektorové zpracování. Pro tuto část jsem se rozhodl využít různé metody vektorizace. Pracoval jsem v programu Adobe Illustrator. Začal jsem automatickou vektorizací, která převedla obrázek Roomby do vektorové podoby. Abych obrázek trochu oživil, rozhodl jsem se robota rozdělit a dodělat do něj vnitřek, včetně komponentů. Poté jsem pomocí metody obrysu vytvořil blueprint Roomby, ke které jsem přidal popisky, abych ucelil pocit, že jde o celkové schéma robota. Poslední částí semestrální práce byl 3D model. Model jsem vytvářel v Blenderu. Z dříve zmíněných programů jsem měl nejméně zkušeností právě v Blenderu, proto mi 3D model zabral nejvíce času. Většinu času jsem pracoval na principu pokus omyl, a těch omylů nebylo zrovna málo. Začal jsem obyčejným cylindrem, teď jsem postupně přetvořil na model Roomby pomocí nástrojů Blenderu. Veškeré materiály, které jsem využil, jsem vytvořil pomocí nodu v shading tabu. Nakonec jsem 3D model nasvítil. Začal jsem přidáním tří zdrojů světla ve formě softboxů. Jako poslední jsem přidal environment texture, které celé nasvícení 3D modelu udělalo více reálné. Zde jsou pak vidět dva detaily Roomby. Nakonec jsem jeden z renderů zakomponoval do fotografie. Jako poslední bych chtěl říct, že semestrální práce mi dodala mnoho nových zkušeností, které se mi budou jednou v budoucnu určitě hodit. To je za mě vše. Děkuji a nashledanou.